Vítejte u, aby bylo jasno. Je v exekuci, v insolvenci, má dluhy a vyšetřuje ho policie, jak píší média. Proč se od něj odvrátili někteří řečníci a vytvořili vlastní platformy? Proč svolává na 17. listopadu pochod k České televizi? A kdo před Českou televizí vystoupí? I takové dotazy padnou. Dnes je se mnou ve studiu svolavatel demonstrací Česká republika na prvním místě. Člověk, který se dlouhodobě občansky angažuje, netají se svými názory a není členem žádné politické strany. Třikrát dostal na Václavské náměstí takové množství lidí, že jeho demonstrace je podle ministerstva vnitra bezpečnostní riziko. A o říjnové demonstraci psal Washington Post, Wall Street Journal, německá Deutsche Welle nebo třeba agentura Reuters. Pan Ladislav Vrábel, dobrý den. Dobrý den, paní Bobošíková, děkuji za pozvání. Pane Vráble, média se v poslední době zajímají o to, zda jste v exekuci, zda jste v insolvenci, z jakých peněz žijete. Pojďme to rozebrat. Podle Seznamu zprávy jste do loňska čelil 27 exekucím, některé ze svých dluhů jste nesplácel, pak jste na sebe podal insolvenční návrh, slíbil přiznat veškerý majetek a výdělky použít k zaplacení dluhu. Ale to jste podle Seznamu zprávy nesplnil. Tak jak to je? Tak podívejte, nikdy jsem neříkal, že jsem úplně svatý a říkat to nebudu. Pravda je taková, že jsem bojoval proti korupci, tak tam se prostě stalo, že jsem přišel potom o několik podniků, o nějaké restaurace a s kými vznikly dluhy. Ale měl jsem dluh i předtím, to neříkám, že ne. Co se týče insolvence a exekucí, tak prostě v určitý momentu jsem si řekl, že je čas, řekněme, vyčistit stůl. Požádal jsem insolvenčního správce, jestli by mi pomohl s insolvencí. Šel jsem, nebo soud rozhodnul o tom, že mi povoluje insolvenci. Ta insolvence trvá, už to bude 2 roky. A ta insolvence trvala 1,5 roku, než se udělala vlastně ta demonstrace 3. září a probíhala v pořádku, žádný problém nebyl. 2 dny po demonstraci najednou insolvenční správce začal svolávat soud a začal tvrdit, že jsou se mnou problémy. Co se týče, to znamená, tu insolvenci mám, splácím ji, prostě to myslím, že se může stát každému. Druhá věc je potom, co insolvenční správce udělal, nebo to, co píšou dneska média vlastně o účtu mojí manželky. My jsme požádali lidi, aby posílali příspěvky na pořádání demonstrací na účet manželky, protože sám účet nemám, takže na účet manželky. Ona se tedy stará o to, aby ty peníze sbírala na jedno místo, na ten účet a potom je prostě platí za ty věci spojené s demonstracemi. A insolvenční správce 1,5 roku věděl, že máme rozdělené vlastnictví, že manželka má svoje vlastnictví, že nepatří do mojí insolvence, ale v okamžiku, kdy se tam objevili 1 300 000 od lidí, které oni poslali na tu demonstraci, tak řekl, že ty peníze zabaví, což je samozřejmě protizákonné, takže teď to řešíme s advokáty. On je samozřejmě nezabavil ty peníze, my jsme skutečně zaplatili všechny ty náklady, ale manželce udělal dluh v bance minus 1 300 000. Tak zabavili je nebo nezabavili? Já tomu nerozumím. Ne, nezabavili je. Oni peníze přišly na manželčin účet, ona skutečně zaplatila náklady, které byly spojené s demonstrací, ale ten insolvenční správce vlastně udělal to, že zahrnul do majetkové podstaty. Tam bylo 30 dnů na to, aby manželka podala žalobu. Ona žádnou žalobu nepodala, protože, jak říkám, ten majetek máme rozdělený, ty peníze nikdy nebyly ani její, protože ty lidi to posílají na demonstrace. To znamená, kdyby ona je vzala a zaplatila z toho moji insolvenci, tak by šla do vězení za zpronevěru. To znamená, ona je použila správně. Ona je použila na financování těch demonstrací a insolvenční správce vlastně nemá právo ze 2 důvodů ty peníze chtít. Z toho důvodu, že to nejsou peníze její, že to nebyl dar pro ní, ale že to byly peníze, které byly poslané za určitým účelem. A z toho důvodu, že my máme rozdělený majetek, i kdyby to byly peníze její, tak stejně na ně nemůže. A on porušil vlastně zákon v těchto 2 věcech. A ty peníze byly všechny odeslané v okamžiku, kdy zabavil peníze na účtu insolvenční správce, pan inženýr Martin Koubek je to. Kdy zabavil ty peníze na manželčiných účtech, tak tam bylo 10 000 jenom. Chci se zeptat na jednu věc. Vy jste před časem říkal u nás ve studiu, aby bylo jasno, že podnikáte v realitách v Srbsku. Vzpomínám si? Já jsem zaměstnancem. Nepodnikám, jsem zaměstnancem. Tak jste zaměstnancem v realitách v Srbsku. Smím se zeptat, čeho tedy splácíte tu svou insolvenci? Tak předtím jsem byl zaměstnaný v restauraci, manželka vlastnila restauraci a byl jsem zaměstnaný jako šéfkuchař, takže jsem pracoval vlastně v době covidu, v podstatě každý den jsem dělal pizzu, normálně jsem se živil rukama, z toho jsem splácel a potom jsem dělal přeškolení, protože restaurace dneska už moc nefunguje, takže
především z důvodu vysokých energií a těch nákladů, tak jsem se přeškolil na realitního makléře. Manželka chtěla, abychom se přestěhovali do Srbska, zase z rodinných důvodů, protože její matka je nemocná, takže jsme se přestěhovali po 9 letech, co jsme žili spolu v Čechách, do Srbska. Tam se ona teď stará částečně o nemocnou matku. A proto, abych vlastně měl nějakou práci, tak jsem začal dělat realitního makléře a prodávám nemovitosti v Srbsku lidem z České republiky, což je výborná investice a děkuju vám, že si můžu udělat trochu reklamu. Pojďme nyní k financování demonstrací. Česká republika na prvním místě. Vy jste nyní hovořil o účtech, které se týkají vaší manželky a toho, těch částek, které lidi posílali na tento účet. Ano. Ale ještě předtím existoval účet Česká republika na prvním místě, o který jste se nějakým způsobem přeli s jedním ze spoluorganizátorů, panem Havlem. To už je vyjasněno, nebo jak to s tímto účtem? Ne, ten nikdy neexistoval, takovýhle účet. Když jsem vlastně ohlásil, že budeme dělat demonstraci, tak jsem poprosil lidi, jestli by mohli poslat nějaké příspěvky a dali jsme na web, na stránky účet mojí manželky. Netransparentní její soukromý účet. A řekl jsem, že každý, kdo nenapíše nezveřejňovat, bude zveřejněný i s jménem, i s částkou, i s datem, kdy tu částku poslal, což jsme udělali. Ale potom, když insolvenční správce začal napadat vlastně účet mojí manželky, tak jsme se domluvili s panem Havlem, že on udělá transparentní účet a dáme tam jeho transparentní účet a ty prostředky jsme převedli na jeho účet. Takže vždycky, když my sbíráme někde peníze, tak v podstatě někdo je zodpovědný za ty finance po tu dobu a sbírá se to na jeho účet. Takže žádné spory, pokud jde o peníze mezi vámi a panem Havlem v rámci toho projektu Česká republika na prvním místě už nejsou. A víte, co to bych nechtěl komentovat? Média píší také o tom, že vás policie prověřuje v souvislosti s dary, které dostáváte od lidí právě na pořádání demonstrací. Je to tak nebo ne? Víte, co mám o tom zakázáno mluvit od šéfa hospodářské kriminálky v Českých Budějovicích, který mě vyšetřuje. Nevím, proč takhle vysoká hodnost vyšetřuje zrovna takovouhle věc jako dary na demonstraci, ale je evidentní, že od té doby, kdy vlastně se nám podařilo naplnit Václavské náměstí, tak se začaly dít věci úplně zvláštní. To znamená, v insolvenci, která byla rok a půl v pořádku, tak najednou do toho vstoupil státní zástupce s tím, že jsem podezřelý z trestných činů. Šéf hospodářské kriminálky mě vyšetřuje s tím, že jsem podezřelý z trestných činů. A ty sazby, které mi oznámili, které mi hrozí, tak jsou někde v řádech až do 8 let. Máte strach? Tak moje maminka mi vždycky říkala, když jsem byl mladší, kdo se bojí, nesmí do Prahy. Takže jdeme do Prahy a 17.11. jdeme před Českou televizi. Vy nejdete do Prahy, ale právě jdete před Českou televizi. Já sleduji vaše videa a tam se objevuje informace, že někdo má šířit, že váš pochod před Českou televizí a následná demonstrace jsou zrušeny. Kdo podle vás tuto informaci šíří? Tak určitě ten, kdo má zájem na tom, aby poškodil tadyhle ten pochod a tu demonstraci jako takovou, což může být Česká televize, že jo, která dělá opatření jako do války, čemuž úplně nerozumím. Řekněte, jaká opatření, řekněte, co o tom víte, tak, co se tedy tam děje v souvislosti s pořádáním té demonstrace, která má být ve čtvrtek 17. listopadu. Tak co mi volali novináři, tak co jsem zatím zaregistroval, že generální ředitel a šéf zpravodajství požadují soukromou ochranku. Potom generální ředitel vyzval zaměstnance České televize, aby si vzali volno, aby byli v co nejmenším počtu v České televizi, navyšují ochranku a pořádají různé schůzky na úrovni generální ředitel a policejní prezident. Takže prostě jsem říkal ještě, že by, ale to ani radši nebudu říkat takové vtipy. Prostě mi to připadá, že to je trošku zbytečné, protože my od začátku máme nenásilnou revoluci, jdeme před Českou televizi se v podstatě těm redaktorům vysmát a vyhlásili jsme soutěž, že uděláme soutěž o nejlepší transparenty. Chci, aby lidé udělali vtipné transparenty na téma média, propaganda, vlastně to tlačení těch lží a toho jednoho povoleného názoru a vlastně toho, jak tady začíná dneska ta mediální totalita a ukřižovávání lidí, což je třeba můj případ, tak bych chtěl, abychom to udělali vtipnou formou. Rozhodně nejde o to, že bychom měli napadnout Českou televizi nebo jak oni to prezentují. Vy kolem sebe, alespoň to prezentujete na sociálních sítích, máte dost velký tým, několika desítek lidí, kteří spolu s vámi tyto demonstrace a teď nyní pochod před Českou televizi připravují. Řekněte nám, o jaké lidi jde?
Typově. Typově, tak to byste nevěřila. Třeba moje nejbližší spolupracovnice Zuzka, tak to je maminka od dvouletý holčičky. Doma má manžela skvělýho Honzíka, který se stará o jejich dceru, když ona chodí vlastně dělat tyhle aktivity. Doma mají pejska. A pak tam máme Patrika, který prostě každý den roznese 1000 letáků, ale prostě v zásadě ty lidi, kteří jsou okolo nás, jsou běžní lidi, prostě průřez celou společností. Běžní lidi, úplně normální lidi. Jak to chystáte před Českou televizi? Jak to bude vypadat? Protože tady se zdá, jednak vy sám se usmíváte, říkáte, že máte informace zevnitř, jednak jak se zdá, tak čelíte i řadám možných protivenství ze strany státních orgánů. Tak co se tam tedy bude toho 17. dít? Tak už vím, že budu obviněný ze spáchání přestupku, to už mi policie oznámila, protože Česká televize nám zakázala udělat demonstraci na všech jejich pozemcích, takže Česká televize nám vyšla vstříc vlastně v odpovědi, pan generální ředitel, jenom v tom, že napsal, že nám zakazují, aby jsme tam kdekoliv cokoliv udělali. Ten požadavek, který jsem měl na pana generálního ředitele, aby mě nechal vystoupit v České televizi na pár minut, abychom lidem mohli říct, co znamená vlastně agenda Česká republika na prvním místě, co je vlastně plán Česká republika na prvním místě, abychom mohli lidem říct, že můžou podepisovat petici za odvolání vlády a vypsání předčasných voleb. Na to se pan generální ředitel ještě nedostal za ten měsíc a kousek, takže co mě se týče před tou Českou televizí, v podstatě my tam jdeme jako podporu pro to, abychom mohli vystoupit v živém vysílání v České televizi, abychom lidem mohli říct, co je plán Česká republika na prvním místě. A bude to probíhat tak, že tam budeme mít pódium s letkou, se zvukem, tak jako míváme na Václavském náměstí. Uděláme pochod, ten začne pod nádražím hlavním, pod vlastně pod tím parkem Sherwoodem, tam se seřadíme, uděláme největší pochod asi pravděpodobně v historii České republiky, protože zavřeme magistrálu, budeme dlouhý pochod před Českou televizi a tam potom bude probíhat demonstrace, kde budou různí řečníci. Před chvilkou jsem mluvil s majorem Krátkým z policie, který organizuje vlastně to zabezpečení a ten mi řekl, že má informaci z toho nějakého protiteroristického oddělení, že oni počítají, že přijde 30 tisíc lidí. To je takový jejich střízlivý odhad. Takže myslím si, že něco takového ještě Česká televize nezažila. Vy jste řekl různí řečníci. Pokud si vzpomenu na vaší první demonstraci, na které bylo tuším kolem 100 tisíce lidí, bylo to začátkem září na Václavském náměstí, tak tam vedle sebe na pódiu stály lidé nejrůznějších odstínů politického spektra. Byli tam zástupci levicových stran, pravicových stran, zástupci řady mimo parlamentních stran, ale i zástupci jenom občanských uskupení. Ovšem, řekněme si, tyto skupiny postupně řídnou. Řekněme, že odborníci vytvořili vlastní platformu, dříve vystupovali na vašich demonstracích. Někteří politici, jako například Trikolora, se začala angažovat také v jiné vlastní platformě. Konec konců u nás byl nedávno ve studiu i pan Reichl, předseda strany PRO, který velmi mohutně zpočátku spolu s vámi na těch demonstracích vystupoval, ale nyní, jak tady řekl, nevím, zda budu citovat úplně přesně, ano, říkal, pochodu na ČT se nezúčastním, aktivita pana Vrábla se posunula do slepé uličky, řešením není recyklování pana Paroubka. Čím si vysvětlujete, že takhle od vás jednotlivé skupinky nebo jednotlivé osobnosti odpadají? No, tak on Jindra Reichl, když říkal, že jsem se dostal do slepé uličky, no to je přesně obráceně. My vlastně, když jsme začali tu aktivitu, tak jsme v té slepé ulici byli a plán Česká republika na prvním místě, to je takové vodítko, jak vylézt z té slepé uličky ven. A to, co říkám od začátku, plán Česká republika není něco, co bude hned. To je plán, který může být na 5-10 let, aby Česká republika skutečně se stala dobrým místem pro život. A Jindra Reichl, pan doktor Reichl, teda my jsme kamarádi s Jindrou Reichlem, proč to takhle vidí, to nevím, ale když se vrátím třeba k paní Zuzce Majerové, tak včera jsem viděl její video a ona vlastně před poslední demonstrací napsala Trikolora všem svým členům, že dostali zákaz vystoupit na pódiu na Václavském náměstí, což tedy není pravda. Ale včera, když jsem viděl její video, tak jsem viděl, že oznamuje přívržencům a stoupencům Trikolory, že se připojují k pochodu na Českou televizi. To znamená, z mojeho pohledu ty politici musí zhodnotit,
co je pro ně výhodné a co pro ně není výhodné, protože oni jsou politici, oni jednou řeknou, že pro ně výhodné je být s komunisty na jednom pódiu a za měsíc řeknou, že to pro ně přijatelné není. To jsou prostě politici, to asi tak může být, politici prostě takový jsou, že dělají takovéhle věci. Ale oni si musí uvědomit, co je pro ně výhodné a myslím si, že to bude ten jednotící prvek právě v příštím roce, kdy děláme další demonstrace, plánujeme, kdy si myslím, že oni už si spočítají, že vlastně jinou lepší možnost nemají, než se přidat k plánu Česká republika na prvním místě a my právě s tím týmem, o kterém jste mluvila, teď budeme vystupovat a budeme prezentovat ten tým, aby bylo vidět, že Česká republika na prvním místě v podstatě jsou lidi pro lidi, že to není jenom Láďa Vrábel, ale že za tím stojí desítky lidí, tak my budeme teď těm politikům navrhovat, abychom udělali znovu takovou demonstraci, jako byla 3. září. Vy jste přesně zmínila, že ta první demonstrace byla o politicích, druhá byla o odbornících, potom byla o lidech, teď bude především o novinářích. A další demonstrace by měla být zase o politicích a my zase nabídneme těm politikům, těm předsedům politických stran, aby dostali možnost zase přijít na jedno pódium na Václavském náměstí, ukázat svoji jednotu a aby měli dostatek prostoru, aby se prezentovali. Protože ono se jim nelíbilo, když na těch dalších demonstracích už tam vlastně dělali jenom jako křoví, že přišli se ukázat, že stojí za tím plánem Česká republika na prvním místě. To je to, co se jim nelíbilo. Oni potřebují čas, aby se mohli prezentovat a ten jim dáme teď v lednu. Říkáte, že demonstrace před Českou televizí bude o novinářích. Kdo na ní vystoupí? Tak budeme tam mít, třeba před chvilku mi volal pan Petr Bureš, který má Bureš televizi, Bureš TV, bude tam pan Žarko Jovanovič, který má Raptor TV, bude tam Zdeněk Chytra ze Svobodného vysílače, paní Jana Lorencová, jedna z našich nejlepších novinářů, ta teda bohužel vystoupí jenom online kvůli zdravotnímu stavu. Teď zrovna mluvím s manželkou Juliana Assange, který je uvězněný. Ta doufám, že přiletí z Londýna, to si myslím, že bude velká věc, protože ta by měla promluvit o svobodě slova. A další lidi, kteří se pohybují vlastně na té scéně poskytování informací, ale ne na té scéně poskytování informací těch provládních dezinformátorských, jak by se dalo říct, jak oni mluví o nás, dezinformátorských a propagandistických médií, ale pozvali jsme ty lidi, kteří dělají tu dobrou práci, že se snaží lidem říkat pravdu. Pane Vrábele, jaký očekáváte, že bude efekt této demonstrace? Tak ten efekt vlastně jde spolu s tím plánem Česká republika na prvním místě celou dobu. Ten krátkodobý cíl je, aby v ulicích bylo 7% obyvatelstva, to znamená 700 tisíc lidí. Proto my potřebujeme tu demonstraci udělat tak, aby byla na úrovni, aby byla dobrá, čistá, aby byla vtipná, aby byla hezká, aby samozřejmě se o ní hodně mluvilo a tady o tom se samozřejmě bude mluvit v celém zahraničí, protože to bude velká věc. Tak tím cílem jakoby krátkodobým, řekněme, je, aby lidi, kteří sedí ještě dneska u televizí a říkají si, to nemá cenu, prostě to jsou nějaké demonstrace, tak aby si řekli, hele, to, co ty lidi říkají, ono to dává smysl, ono vlastně to dává mnohem větší smysl, než to, co říkají naši politici nebo to, co říkají v televizi. A ty lidi jsou slušní, oni mluví vlastně dobře a vlastně klidně bych tam mohl jít taky, tomu bych se taky mohl přidat, takže to je tím cílem. Ty lidi, kteří sedí doma a ještě se nerozhodli, že by se přidali, tak aby se přidali taky. Vy také často říkáte, že dáte velký pozor na to, aby si vaši aktivitu nepřivlastnila jediná politická strana, nebo aby si ji nepřivlastnila určitá skupina lidí. Řekněte, čeho chcete docílit. Pokud ti lidé nebudou nějak zorganizovaní, jak potom třeba budou se moci zapojit do předčasných voleb, o které usilujete? Tak to, co říkám vlastně od začátku, je, že bych chtěl, abychom vytvořili, respektive aby politici vytvořili, to není naše práce, ale aby politici vytvořili nějakou takovou národní frontu, kde se sjednotí všechny ty opoziční strany, které se budou hlásit k myšlenkám plánu Česká republika na prvním místě. To jsem řekl od začátku, mě jde hlavně o tu ideologii vysvětlit, co je vlastně plán Česká republika na prvním místě, co je dobře pro Českou republiku, kam by měla jít, aby to politici vzali za svý a aby o to bojovali. Takže ten plán zůstává a teď v příštím roce na tom budeme pracovat zase víc, aby se politici sjednotili všichni dohromady, ti, kteří opravdu tyhle ty myšlenky berou za vlastní a aby pakliže se podaří předčasné volby, aby parlament vlastně z něj odešli ty politici, kteří pracují pro ty globalistické struktury, pro Brusel, pro Washington, pro Pentagon nebo pro Kyjev, a aby se tam dostali ty národní nebo pronárodní politické strany, které budou sledovat, co vlastně jsou zájmy českých občanů.
Kolik máte v tuto chvíli podpisů pod tou vaší peticí, která chce demisi vlády a předčasné volby? To se omlouvám, paní Bobošíková, ale nevím to, protože prostě každý v tom týmu dělá nějakou práci a nemám zrovna přehled o tom, kolik máme sezbíraných podpisů. To jsou dva lidi, kteří by to věděli. Nemám tu informaci, ale přemýšlíme o tom, že 10. prosince, kdy bude svátek spojený s lidskými právy, že bychom odevzdali na hrad další část petic a možná v příštím roku, abychom požádali o nějaké slyšení u pana prezidenta, možná v poslanecké sněmovně na to téma právě, na to téma, proč my chceme, aby tahle ta vláda skončila. Já jsem se chtěla zeptat právě na osud těch prvních zhruba 40 tisíc podpisů, které jste tuším v září odnesli do kanceláře prezidenta republiky. Dostali jste na to nějakou odezvu, nějakou reakci? Tak tu odezvu jsme dostali od pana prezidenta v Děčíně, že on tam byl na veřejném setkání nebo setkání s veřejností. Tam se ho dva lidi ptali na ty petice. On správně řekl, že je demokratickým prezidentem, že nemůže odvolat vládu na základě 40 tisíc podpisů, to by asi řekl každý normální prezident. A vyzval nás k tomu, abychom pokračovali v našich aktivitách. Dokonce nám připomněl článek 23 Listiny základních práv a svobod, že ho můžeme využít, že můžeme protestovat, stávkovat a tak dál. Ale to nejdůležitější, co on tam zmínil, je, že vlastně ta petice by mohla být skutečně demokratickým nástrojem k odvolání vlády, když by tam byli, on mluvil o 4 milionech podpisů, že pak by se to dalo brát opravdu vážně, a později se opravil, že vlastně tolik voličů nebylo, že nebyla 100% účast, a tím úplně nahrál vlastně k tomu, s čím jsem přišel na začátku, že nám stačí 2 300 000 podpisů a pan prezident by měl vládu odvolat na základě takového demokratického principu. Já vám děkuji za návštěvu ve studiu. Děkuji vám moc, paní Bobošíková.